Povinná kontrola vytápění? Možná se to zdá jako byrokracie, ale je to šance, jak ušetřit. A teď pozor, až 80% budov, kterých se to týká, ji prostě nedělá. Co to tedy znamená pro majitele a správce domu? Pojďme se na to podívat. Zákon je v tomhle jasný. Většinou se to týká domů z 15 a více byty. Takže volba je jednoduchá. Buď riskovat pokutu, nebo najít způsob, jak reálně ušetřit. Pokuta za neprovedení kontroly se může vyšplhat až na 200 000 korun. Oproti tomu správná kontrola může přinést úsporu až 20% ročních nákladů. Hodně lidí si myslí, že je to jen další zbytečný papír, ale to je velký omyl. Ve skutečnosti správa ukáže konkrétní kroky, jak snížit účty a zefektivnit celý systém. Další častá obava je, že kontrola bude nějak narušovat chod domů a obtěžovat. Jak to je doopravdy? Zabere to asi 2 hodiny, a to jen v kotelně. Do bytu se vůbec nemusí. Celý proces je přitom opravdu jednoduchý. Vlastně má jenom 4 kroky. Na konci je pak tahle zpráva, je to vlastně takový návod k budoucím úsporám. Co se tím dá zjistit? Třeba špatná izolace potrubí nebo staré nefunkční ventily. Takže otázka nakonec zní, kolik peněz vaše budova ještě zbytečně protopí?